Tak Pavlíku, máte za svou první sekci RZ, jak to vypadá? Ale jo, bylo to docela dobrý, rychlý, na první RZ je hrozně moc bordelu, hrozně moc dlouho jsme čekali, ještě než jsme se dostali, že jo, vůbec na start. Druhá RZ ta dobrá, Lážovice, ty jsem jako pořádně projel. V druhý RZ v půlce k nám kleknul, utrhl se nám silen blok, takže jsme museli zvonit co pomalejc, ale navigátor říkal pomalejc a jít to furt. A prosím tebe, kolik máte času na toto opravit? Asi půl hodiny. Zvládnou to kluci? No, já si myslím, oni jsou šikovní. Kluci jsou šikovní, takže doufám, že to zvládnou. No já taky doufám, ať se vidíme po druhé RZ. Děkuji. Díky. Ahoj, Jirko. Ahoj. Tak jak poslouchá Pavlík? Prý tě moc neposlouchal, že jsi mu říkal, že má stlumit, že máte nějaký problém a on to pořád držel útlami naplno. Ne, pohoda, jede hlavou, nedělá žádný problémy. Trochu tam dělá ručky, já prošlu pro diváky hlavně. Pavlíku, pro koho pojedeš tadyhle z tu RZ, tu sérii? No pro Lážovičáky, že jo, to je jasný. Takže držíme palce, kamaráde, a valte to tam. Jo, bomba, díky.